Edem. Bezimę. Czy nie bezimę jeszcze? Tak. To masz tu. Vidíme, jako to poběží, jako to půjde. Dneska jsem si premazával mozoček, tak by možná mohlo být trošku lepší fungování, možná. Nebo méně zásekou, méně crashů, uvidíme. Tak uvidíme. Uvidíme. Dobra. Na to. Zdravím. Zdravím, taky reagují. Mohl bys prosím tě pro mě přijet, děkuju. Mentálně nemůžu. Tak já si počkám. Ty tam pro... já tam někoho pošlu. Říkám tady u apartmánu. Jo, tak já tě vyzvednu. A tak nevidím to auto. Prý, já už tam za ní, toho posílám burkáta. Ona už to ekologu mám, že přímo přede mnou teďka. Jo, díky. Já si kouknu, kde mám auto, počkejte chvilku, jedné zbytečné na stanici. Jo, tak na otávku. Tak jsem se nevšiml až teď. Jsem mohl doběhnout. No, nevadí. Se aspoň svezu. Jo, díky. Právě krát vystoupil. Zatím. Pepku, můžem dát předko? Na stanici jsem. Jo, jedu za tebou. Kde seš, myslím, že? Převlíkár. Jak jedna ze způsobů dobrý. Aha, to je divný, že zdravím. se mi dva přišli najednou. To je fakt divný, ty vole divný, ty bravo. Já jsem, my se omlouváme, my jsme natáčeli to, teďka tak počasí na radio, to já bylo to rádio. Vím. My to chápeme, vy jste natáčeli casting.
Tak jestli chceš peres, můžeš dáma. Pěkně jako tě zapojíme. I to reaguje na to, na to kladé, jsem blízko. I to mám tu 1080 čijaného MPO, jedeme s mého staveníste. Jaké stavají. Jedeme jsme underground. Tak kam jde a respondujem. Rozumím. Jedeme do undergroundu. Nevím, co se kurevsky chystá, ale bojím se. Budeme potřeba 1032. Pozitiv. Tady je potřeba jednotka, budeme potřeba 83 až potřeba, že jo? Jsme teďka do podzemních garáží. Bakra. Černý emperor, štědberovej nejspíš, ano? Je to tak, stvo deový. Je ta pěti, že jo, s kufrem. Vyjíždíme z garáží. Aktuálně jsme u Innocent Boulevard.
kurva. Nastartujte, ne. Kledo. Já se, říkám, kdo mou to. Se nastart 12, se třeba akorát. Jedeme extrémně pomalý. Aspoň zatím. Jenom jsem bulvát, jemu to pojede tak jako 60, maximálně 70. A kecal jsem, pojede mu to rychle. Jinak tohle auto je extrémně pomalý, ano. Jedeme kolem centrální nemocnice, pokračujeme dále směr Vanilla. Dík, kolego. Ale zvládal jsem to. Tak, jedeme u autoškoly a zajíždíme k Vanille. Pekný, ale pekný akože. Držím sa čo najtešnejšie, keby dačo skúšali. Lebo ako videl som ho vraveť na vysielačku. Teraz mi to skrzlo, pardon. Jedeme sme hore, ako keby FBI budova. Nikon, připojuje sa jak to třetí vozidlo na 1080. Pozitív. Jedeme horný pilobox, možná, otáčime. Roblox. Jedeme zase FBI budova. Pekný pokus. Pinky, pinky. Ale skúša, skúša. Tak a ty noviny si mohl někdo koupit. Ne, ne, bo... Sorry. Já jsem to nechcel otočit tam, kde jsi byl ty. Skáčeme do guhávny. A hlaště. Jo. Jo, i tam naspäť po kódu 0. Ako vyzerá tá naháňačka a furt sa ho držíte? Rozumím.
Potřebuje tě nějak pomoct, asistenci? Ne, ne, ne. Rozumím. Každopádně dajte mu tam kládeš vozidla. Kterka je jeho autem. Aha. Tak, pošť tak jedna, odtáhnu mu to. Na mediu, je potřeba, prosím tě, jo. Auto? Ten Emperor? Ano. Ten je nejspíš kladený, ano. Pozitiv, to bylo kladené, nahlásené jako kladené, já jsem ho začal sledovat, s tím, že jako jsem začal hukat, tak začal ujíždět. A po tebe je 10.32? To se nám dostavilo. Rozumím. Tak jedna na Hanze. Já byte. Prosím tě, prosím to, přijel za SPčkem na 1080 Eperora, který jede 60. Já jsem to no, vůbec nenaháněl, já jsem tam přijel až bylo 1070. Jo, dobře. Tak bych nejel za Emperorem a si referoval. Ten
reaguju na poslední kol. A poslední kol je doktorou. No, tam může podívat. No, okej. Okay. No veď, taky mi takhle rozhodně nesedí. Hlavně na to by si nás mají zavolat samotní doktory, a nie jen tak, jakože. Jo, to jo, ale radši preventivně, kdyby to chtěli. Tak pohodě. Koukám, že doktory tam stejně nejedou zatím, tak tam budu asi jako první. Ty magore, kde se to v tobě bere, ty vole? Vám to jede. Je, zdravíčko. Dobrý. Já tu naháňám, ty vole, a vy máte s tím velkým SUVčkom, ty vole. Hablí. Kryju vám záda, šéfe. To s čím můžeme pomoct? No, tohle, co na auto jsem viděl, je rychle docela. Neviděl, já jsem hledy brzdy, já jsem tady zabrzdil až o to, o patní. Jo, určitě vám se lhali brzdy. Jsi vyzkusil? Přesně tak. Vyzkusil, že ti tam suvádne brzdy. Zkuste, zkuste, ono to autíčko. Já jsem se s ním nechtěně překutal přes střechu, on je nějaký už nepojízdný trošku. Je to elektromrtka, víte jak šéfe. Jo, jakože se lhal elektrický systém na brzdy, jo? No, ano, celkově to auto teď nějak se lhalo, kouk. A. Šéfe, můžu vám udělat hezký kola na tom autě, jenom pro vás. Já se bojím, co mi vymyslíte a... Pustě mě tam, dáme dohromady. Já nevím, úplně ne, asi ne. Jo, už se to hýbl. Pustě mě tam. A nevím, moc se mi oce nechce do toho. Věřte mi, já vám dám kosu do zástavy, když se vám to nebude líbit, tak to vrátím. Já nevím, jakože... Šefiku, no tak. No tak, nechte se přemlouvat přece, ne? Ak mi dáte tu kosu, tak možná. No, do zástavy, ale... Jak do zastavy, celkovo? Tak to bylo to jiný na něco. Chcete to? Vytunit kole, jako jsou tam na tom Guardianu? Ne, děkuju. Asi dobrý. Cože? To myslíš, že ověří, jestli to je pohádku, no jo, dobrý. Tak se mějte chlapi, musíme jít, máme... Čau. Čus. Ukažte mi to šéfe, já se na to mrknu. Se ani nespítá, vleze si dnu. To je normálné. No tak já jdu pryč, tak dobře, tak pardon, jdu. Hezký den. Když jste vydali moc do kosu, tak si to moc dopremyslím. A to auto je vaše nebo sboru? No to je jako osobný. No tak to ne, to přeju hezký den, hele. To patří ne a zároveň sboru, když odjdem ze sboru, to se vrátí potom do sboru, no. No tak, až si to rozmyslíte, tak to vyfešákujem. Máme tu závodníkov. Kulevský.
Hej, Diana, ono mi to zase osledování, bo to je jinak celé, jak se vede. A v pohodě. Čau, nevím, jak ti to zrušilo sledování, nechápu, jako to myslíš, ale vítaj. Jako to myslíš, ale... Tak chod se stává, no. Občas Twitch takzvané rád zrobí. Čako, co máme? Já si robím takovou jednu váč. No. Čako, co máme? A ještě si tu? Když jsem si to nevšiml pozdě. Nemám by som. Ničo. Že u nás jsem do vyšel EU2 a dostal jsem mikrospánek. No jo, se nedivím. Ta visky spíše. Aha. Ča EU2, prosím tě. Nějako jako viac slovenský, abo český, jo? Keby to sro. Ďakujem. Pošťáček jednička taky, že jo? Možná tak to viděl. Jo, chápu. Jo. Já nevím, že by se Eurotrack písal EU, ale jako viděl jsem to už skoro ET, ale EU jsem ještě neviděl zkrátku, víš? Ale tak pohoda, no. Já to tu dneska patrolkujem, máme mít akci, zhruba o hodinku. Takovou večeru. Do které se máme zapojit všetky pilíčka, tak se mega na to těším. Chcel jsem hodit i streamec. Někde, co z toho máte jako na streamu, jaký záznam. A s tím, že nech pijo aspoň má něco kvalitné, takzvané, jak to bude kvalitné. Jak to bude mrtka, tak to bude mrtka, no. Ty vole, to je hudí. A já vám to řeknu na rovinu. Já tady Michaela znám už dlouho. A no. Chraň pán Bůh, že ho budete chtít nasrat. Ty už mluvíš jako pan Pohárek, když tu býval. Ten říkal něco podobného. Tu taky býval. Ten tu taky je. Jo, teď momentálně má dovolenou, no. Na něho se těším asi nejvíc, no, pičáka. Jo, já myslím, že musí hrát skřapat. Vyťahuje kytičku a podává. Čičák je tady. No, tady je bohu. Jo, no. No, každopádně, já vás tady vítám, hezký den, hezký den. Pro tento týden, náš VIP host je paní Shelby.
kterou moc dobře hezky znáte z Bahamky. Jo. Těfa Bahamky, to je náš šéfík. Příští týden bude tady další host. Bude to takhle každý týden, vždycky nějakou osobku z městečka si sem pozvu. A můžete se jim ptát, na co chcete, pozvat i na co chcete a tak dále, jo? Co s ním budete provádět, to je mi jedno, ale ve všichni... Pane Wolf, je vidět, že nás nezmej. No právě. Ty řekli cokoliv. Zlato, považ se. Takže tak, takže hele, užívejte, můžete si sednout, počilujte jak chcete. Můžu mít hned první otázku na Siu? Ale cokoliv, Volpino. Co bys nežádila, vej? Jak nejhlouběji jsi si byla už? Ještě jednou. Jak nejhlouběji jsi byla? To zní zajímavě. To je zajímavá otázka. Myslím při potápění samozřejmě. Hovada, na co jste mysleli hned, vole? Známe našeho pana Wolfa, že? Víte, co je blbý, že když tady holky mají ty podpadky, tak chlapi musí ho vždycky na špičku. Kde je ten, tento trouba, Pios? Vždycky pěťové jsme takový. No já to dorovnávám v jiných místnostech. Očkem, a on mi zdehá. Bohužel. Tak, třeba ve sklepě. Nebo pane Majko, já jsem slyšel včera, že jste taky hravej. Že mám chodit kolem baráku. Jestli to je pravda. To kolem baráku. Ani já. Asi paní manželka, že jo, včera byla na pohovoru tady u nás. No. Jsem když tak majitel tady ubu. Dobrý den. Je to krutá jita, no. Bohužel. Tak ona mi říkala, že nemám chodit kolem vašeho baráku, že jste hraví docela. No my nemáme barák, takže teďka je to všude možně, takže to poznáte. Jo, takhle! Momentálně je to v uvu, chápeme, dobře. Momentálně to poznáte, až budete prostě po pláži třeba. Tam chodíme z Lacinu, taky. Bacha na písek. A uslyšíte z dálky to už, to je to japonské uvu? Jak to říkají za to? A ne, naši to umělí. Zas, ježiš. Si to musím sednout. Ještě to je dlouhý, něco na A, ne? Já nevím, jak to je. No naposledy, když tady pan Wolf vyslovil slovo uvu, tak u toho omdlel. Jo. No já jsem se to musel úplně teď jako úplně, ale úplně zpamatovat z toho. Každopádně, aby nemusíte stát, klidně se můžete posadit a klidně se můžete objednávat a... Tak jo, Siu, tak já mám na tebe teda druhou otázku. Volfina se minule poblil z toho. Čas to lekaří se si Nordic nechci mít takových nějakých třeba 10 obvyklých otázek, která každý musí. Ale já... To bych se mohlo vypsat. Já jsem udělal tu dopadky. Já bych si rád objednal, išlo by to. Co bys chtěl? Ale trikat moju klasiku. To by bylo taky fajn. Trikrát, jo. Dobrý. To nevadí, dívej, kořel. Cože? Tady je moc lidí, jestli pojdu. Já naše klidně namarkuj to, třikrát borůvkovej shake a třikrát jahodovej muffin. Tady už se začíná řešit moderátor, televize, kamera. Jahodový muffin, říkám toho. Jo, jahodový muffin. A vznikne z toho fake casting, ty vole. To znám, vole. Ještě takový už jsem jeden natáčel, ty vole. Jo, určitě tam mají takový slavný tau. No, tam je tady nahoře, tam se vejdou klidně tři páry, si myslím. Nebo párky. Už to máš oskoušený, jo? Právě že ne. Jo. Ale je dostatečně velký, si myslím, jako... Já se jdu převíz, ať nemám podpadky, ať si nepřijde se trvý. Ne, to nevadí. Jo, nám to nevadí. Že ne. Stačí si na boty a nebude mít podpadky, ne? Tady je čisto stejně, co tu furt uklízí. Jo, tady furt vítíra vypadá. Jo. To je správně u Little Makak, když ona to nemá ráda, když si tak říká. Ona chodce myslí, že je šimpanz. To je pravda, no. To by taky mohl být host, člověče, ale... Ty mi se Simi, že? Jo, je spojit dohromady mi, no. Ty Tým.
Já jsem s ním dneska byl v paletku, on tady jim nebyl. Typa, ale že nás chytají takové úžasné nápady, že? To posaď patrý. Přesně. Já si myslím, že by si mohl pozvat i Itala. Itala, co by Itala řekl? Ale si, naši posaďce tady nejsme u vás v Japonsku, tady nemusí stát vedle mě. Přesně, jako si vemte ty, takový ty nafukovací, ty to prdala. Tam ne. Tam ne. Tam ne. Když si nabídněte ty nafukovací ty, že jo, ty. To říkala včera taky. Tam se to vejde. Jak se vejde, až pod kořen, dál to nejde. Čaleo. Ahoj, nerdy. Čau, čau. Nový autíčko. Koukám filozofové jsou tady. Musím si teď sednout, ale sice má to možná malo nafoukané, ale snad to vydrží. No. Koukám, záda už neslouží, co? Spíš ten dech je v prdeli, než to napukne člověk. Co mi povídej? Co jsem dělat na stavbě, anebo bych chtěl maní z patra do patra. Máme ty otázky, budeme se banánový žičík. A banánový cupcák. Jídlo tam určitě žádný nebude. To tě spadne. Banánový žičík. Banánový cupcák si můžeš tady zařídit. Však banánový žičík to mají kluci. No, jenom s alkoholem, ale. Nebo se šampaňským trošku tam. S alkoholem. Alkohol. Jo, jo. Ten bych koupil docela. Vám se nechci žádný alkohol, mě tam jenom limonátka pro mičku, ale... Jo, ale kam mě podmizejí prachy, ty bogu. Možná. Zafaktuj, bacha na to. Dáte si líh, nebo něco ostřejšího. No ale upřímně, já bych zvládl nějaký ten drinčiček. No to je asi taky. Tak to škoda, že Alice nevzala. To mě musí tady pan taxikář. Ne, já myslím jako, že mám nějak svou v krku, že bych se fakt jako napil, no. No já taky docela, no. Co ho zlatu? Hele, ale všimli jste si něče. Doneseš nám něco. Tady teď momentálně vidím celou svojitanou gardu. Životný, no. Že tady vidím takovou skoro celou tak starou gardu, takovou, víš? Jo, je to tak, no? Odkud to fotí, jo, tam? Já to byly časy, co, když jsem byl detektiv a... To byly kolik ty, těch jirských kár. A řešil jsem pana Wolfa s podezřením na všichni. Jo, jo, starý měl časy. Vůbec nevím, o čem se tady bavíme. Jo, jo, jo. To jsou stále časy. A je to divný jako, že jo, bejt naproti drogovým a zajímat se o Wolfa, takovýho čistou duši. No, právě. Ale pamatáš si mě vůbec? Ty ještě ne. No, já si tě pamatuju. Ale já se ptám toho člověka za mnou. Já si tě pamatuju tohohle pána, tak to je pán, co se mnou chtěl obchod. Ne. Nedělal jsi na letišti. Ne. Ital, ten dělal ve špitále. Ital jsem byl, tyhle doktor známý. Při slunce blíž. To já jsem policaj, jsem plešil. Zmena. Ježiš. Je, promiň. Zmena je život. No, nejste mi dva reči. Nevadí, že mám alergii na jahody. Žijete se, až děkuju za pozování. Taky jsem slyšel, to nemíte spane. Přesně, je vždycky tvrdý, vždycky. Ale vždycky se to zjistí přímo. Čau, noba. To je vždycky tvrdý, Norbiku. Povídej mi chvilku o tom. Říkala i moje stará. Policajtina. Jo, policajtí vždycky tvrdý. No, my musíme. No, to vidím, že tady čteš teďka červenou knihovnu, že jsi tvrdý, no? Ne, to je knížka o sebe zlepšení, víš? Ale to tam máš nějaký softik, to já vidím, to a poznám tady to. Vy byste viděli, co já mám v kancu za knížku. A má se to přinesí. No, přinesí. A ona myslí, že tady dole taky, není tady dole v knihovně. Počkej, někdo to říkal, ale není tady, někdo kecal. Škoda, musíme ještě se na to pro ty mi pěkně, asi pěkně. Ale dole jsou časáky. Se mohli spářit, jo? Ježiši, počkej, pro ty mi ho se s nimi asi omalovanky nějaké spíš jenom, ne? Bude nakreslíme, ne? Co kdyby se nakreslil každý obrázek? Ježiš, to divný, tak to dělají opičky. Nic, nic jsem tak pardon. Odcházím. Jo, děkuji. Ty mi kouk jak? Jo. Nic? Ček. To dělej. Dobre, dohodneme sa potom, jo? Mek, mek. Ďal si VIP, ne? Jako se mnou si chci dohodnout na něčem? Ne, s Nobem. S tebou ne. Norbiko, ale dej si bacha, jak se do mnou dohodneš na něčem s policajtem, když to smrdí kriminál. Tady s tím, ne. Minule mi taky říkali, že mi dají dohodu, vole, aspoň co jsem... Ha, Nobe, pod stranou. Tepa,
tady je. Ty vole, bys ještě teď Audi je, vej. Právě vesty, počkej. No. Tyva, toho si pamatuju. To nemůžu. Nemůžeš. Zlato, něco ostřejšího tady máte. Ty vyměním za lidi. To bys ti, no, prese, za lidi možná. Za lidi. Jakože bys chtěl být taky VIP hostíkem, nebo já? No. Hele, můžeš, no, jakoby to, já bych chtěl příště, aby byl ty mi, a pak ten další týden byl je volnej. Jako jednou týdně bych to chtěl. Jo, chápu. Ty vole, představ si to, víš, Itál, ty vole, původem. Jo, jo, v pohodě. Ach, souhlasíš, veš, tak nechceš, tak nechceš. Jo, mi to nevadí mi to, je to v pohodě právě. By som prišiel mimo službu, nech nás to neotraví. Dobrý den, nejde to špatně. No, ale no. To jde konstantně, no, 140. Však to nemáš, ale žádný trojník tam máš. Na, jenom štyrkuje podvozek dneska. No, ale je to. Ale ten podvozek je super, ti to potom nedriftí, je na drift mod takzvané. Hele, driftí, furt to klinká. Já keby som ti dal vyskúsať to moje auto so stvokovým podvozkem, tak to neutehneš, ani keby si se snazil. No to jo, ale vy máte... No tak Corvetta se šeškovým jde do driftu kolekta. Ký přetočíš? Tak Corvetta jo, ale Dodge ne. Aha, někdo má ty vole zase mojho Cheetaha ty vole, ten bělý pruh má se ty vole, on tam má bělý pruh a mně to nejde. Jo, to jsou penis. To je mechanik, dobrý mechanik. No jasan. My tam musíš namontovat někdy ten pěj bruch, nech mi to tam drží. Čauko. Ahoj. Emičko, my musíš dohodnout pěj bruch. Račte dál, kam pokecat, kdy tam je lidi. No, povečný, spokojný. Jo, jsem spokojený, úplně děkuju za tip. Hodná práce, dobré. Úplně. Jsem rada, dobré, tak jdeme něco na to. Jasan. No ale hodně lidí přišlo, jako jsme stanu máme, jeden policaj to může být. Ale tak víš co, to je spíš jako, myslím. Aby se tady sešla pokecali, že vás pojednou. No jasná, no. Přesně. Protože o tom to má být taky. A, explosion. Někdo tankoval, že by? Asi jo, a mne natankoval s vypnutým motorem. Tak zkusím zaparkovat, že máš tam nekomplnej, no. To se jim tam vyspát. Jo, chod. Jo, už funguje normálně gáž, že keď odrozíš auto například rozbité, tak ho vytiahneš jako rozbitý. No be. Už funguje gáž, keď si vrozíš auto rozbité, tak ho vytiahneš rozbité. Fakt? Mhm. Dneska som vytiahol Dodge. Včera som ho zaparkoval zničený a dneska som ho vytiahol zničený, víš? Schválně tam je benzín, jo, schválně. No podle mě bude, když už opraví to. No. To zvláštní, jako já jsem to dělal tady, jakože plnej, dal jsem to v paletu, zaparkoval a měl jsem zase nula. No tak a potom jsem k tomu nehodil. Ono záleží aká gáž, mě všetky, jako to robí, takzvané. Si myslím, že taky jsou nějaký rozbití po městě, no ty garáže. Úplně nedělejte, co mají dělat. O Mission Rocky je to zatím pohoda, zatím. Nebojím to, toho paleta. Tako, vetka! Aaaaah! Vetka je hustá. Hanzi, já to ksí. Tak se mám řídit. Já vím řídit, chceš si mě vyzkoušet? Jo. A to je pěknější s tímto polepom. To můžeš tady ten mít, tady ten? Nemůžu mít jenom tomto. To je s prašerifou, myslím toto. A tam toho máš víc, těch literek. Tohle... Vole, tohle je dobrý. Tohle. Ještě tam je myslím něče, ne? Jo, tohle. A potom tohle. A ještě unmalket. To bych použil furt. Tu nenápadnu. Můžeš jen tady tu? Jo. Okay. Oni by tam měli udělat tady potom jako mají, jako jsou ty druže, něco podobného. Jo? Jo. Je dobrý. Že v té rychlosti to občas nevidí. Jo no. Teď to by to jede 160 plus, předpokládám. My tam jenom 175 na rovnice, no. Vole. A potom, potom je to ten Dodge, který jede 140, asi rád, že to vůbec jede 140. Stejně masakr. A tak Dodge a SPčko jen co jiný už, jo. Právě, to se můžeš porovnávat. No jasno. To by pak jakoby ty HSPčka neměly jako cenu mít ve městě vůbec. No, tak. Já si normálně zkusím zajet HSP trať. Že kolika ty se učit. Jsou tady auta, co mají jak lepší drchaní, jak ta Corvetta.
Ono je ta Audina pre HSPčka se teraz chystá. Viděl jsi to, Hanzi? Ale to nebude pro HSPčka, to bude jen pro hodnosti vysoký. Já jsem počul, že to má být jako HSP unit. No, že by čanč. Možno jo. Lebo že to jede v základu 200. No, okolo. No. No to, ten čítah, no, to je jebka, no. To je uvet. To já mám, no. Ale nemůžem to používat jako pilíčka. Roku, když jsi mě s tím vozil, tak to jelo 106, ne? Jo, jo. A ještě to zrychluju. Teraz to jede nějakých jako 200, jsem s tím dál v základu. No, to je masakra. Já přemýšlím, že bych chodil za kola na tu, korvetu. Já bych jsem tam nechal tyto kola. Reálně. Tak nějaký, spíš nějaký drsný, jako aby to jako... Tady ty jsou hodně... Nějaké maska kola by jsem zkusil, alebo dať no, také. No, nějaký plný. Dolary si tam dej. Jo. Ty jsi lovatej, ne? Tak... Bok na to zapnovit nešlo. Já si na toho dozorník nemůžem hodit, ne, Hanzi? Ale frutkola tam dohodit. Frutkola? Jo, jo. Bylo dobrý, kdyby si třeba zastavil, pak to přehočil. Transformer. Mohu to hodit na to. Hanzi, já si nemůžem nic nedat na toho doče. Myslím, či? Můžu? Kola můžeš. Aha. Tak jsem nevěděl. Tomu zvednout nemůžu, kapotu jo. Já můžu. Mal by víš, setko dal, mal by se dát. Pozri na ten moto, to je to prostě taky malinký moto a dá ti to jo. Prostě. 107, 200. On se jako pepery se tam startuje, čo? Já vím. Jo, jo, to je i tohoto čítaha takzvané. Jasen, a hele to. A vy to máte nějaký třeba bike unit, jako tě motor... MBUčko bude ještě. Bude jo. To se ještě furt dohová, to bude časem. Jasen, jasen, no. Kdyby časem někdy byli jako v Sandy, nebo tak, jako ty šerifové, tak bych si dal no. Přihlášku asi na akademii. Uvidíme, no. Zatím, jako, teda se vyhodilo do spojicajtu, víš, a... Jako, vyhodilo, jo. Ako čistilo, takzvané. Aha. A asi bude něco velké. Jdem si to zapalkovat. Hanzi, já se nemůžu dostat do auta.
Nidžio, díčkej, jede se Dedeos, kde to pojede, uvidíte zase hru. Tak na všech možů. No ale já jsem si nedopil toho Turka, myslíš, že ho tam ještě budou mít, že mi nevystrdne? Ty to nedopil. No ne, dnes... A jo, bacha na to, no. Tak se nespal hlavně. Ten už bude studenej, man. Jo, dávajte si bacha, že ještě možno to bude valé město, jo? Tak musíš mluvit, mluv furt dokola, no, to pak poznáme. No. Ne, zrovna i to až moc nemluví. No já moc ne, no. Já jsem tu tichý typ. Jo ty jo, ano to ne. Tak jsme dva. Hej, k tomu mlčí se dále dostane, ne? Ty jsi tichý a jak promluvíš, tak jsi hlasitý. Je to tak. Jak svině. Je to tak. Tak je to policajt, jo, ten musí být slyšet, jo. Přesně. Musím tu utrhávat každému. Musím vám utrhávat uši, takzvané. Komu neutrhnu uši, tak se neuvedu správnou pravočku. Tík. Kulevsky! Ty ho to kradeš, ty vole? Ne! Ne! Pričo? Jo! Ne, ty jsi zabil Hanze! Tak ne. Počkej, já zabil Hanze. Ne, já jsem si to myslel. Ne! Ukrát. Vezmi ti ho, ne mě. Ne! Ale je to! Ale je to jenom maketa. VIP host, kde je? Tohle? To mě bejt. Pojďte, Miku. Ty vole, co děláš, Ital? Co děláš, Ital? Ne, jo, dík. Napadení, napadení. A už stačí. A už není katona. Hele, dostanu napadení veřejného činitele. Zatím to vypadá dobře. Za... to mě si tu. Aha, tak to už bych byl mrtvej. Jo no. Každý v městě. Ještě, že tady zrovna Hans je takový jeden z těch pohodových, ne? A i to taky, ne? Jo, i tak taky. Itali to nejde hodí, jo, no. Tolik lidí, tak já jsem teďkon taxikář, tedy byste chtěli někdy někam odvízt, odkudkoliv, kamkoliv, tak si můžete vzít číslo, no?
No já určitě chci. Já taky. Tak jo. Co mi zakrývá stva? Taky dám na svoje, kdyby si náhodou chtěl někdy opravit auto, jo? Kdyby tady třeba nebudou. Jo, to si bude hodit, no, právě. A no tak a tak už toho to vybývá. Tak, no. Tady mám to. Tak jo, děkuju. Já ti dám taky, kdyby jste třeba banány vyšejky, tak... Maka, halka hogy dal. Taky můžeš. A ta sta sač, ta co to je s námi, tak se jen směje, co tu my robíme. Kraviny, no. To je dobře, to je dobrý. A poslední ztracená duše, slečná Emička, trapaní Emička, pardon. Jo, Jinak, já hodím makronky, už jsem předal, jo. Emo, pojď sem. Asi já mám teda tu reklamaci, mě to kafe vyspí, ale si ho pak nedá pít. Ježiš, já ti donesu novýho, ty. Jo, to dá do mikrovlnky a bude. Jo, tak já mu řeknu, že ten bananový šek taky byl nějaký. Tomu hovorím, že teda dávat pozornosti. Jo, jo. A já radši tak. Čídu jako furkáro. Tomto. Tady, jo, no. Oh. Ne, ne, prosím ne. Ne. Není to tu týden. Jo. Prděle, já zdrhám, já zdrhám. Ahoj. Dobrý den. Ahoj. Dobrý den. Leone. Dobrý den. Tak jo. Dobrý den. Dobrý den. Asi. Asi jo. Dobrý den. Rivalá bančovka. Dobrý den. Co vás tak bojí? Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Leon ho stará asi. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Děkuji, Lasi. Velice se omlouvám. Dobrý den. Ahoj. A dobrý den, po výplateček podobě Kinder Buena, ano. Dobrý den. Ahoj, maličkej. Čau. Dobrý den. No taky říkám po ránu, maličkej. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. A, pane Wolf. Vás jsem hledal. Dobrej. Dobrej. Jo. Ano, počuvám. Dobrý. Už je pryč? Ne, furt to stojí. A to je tvoja žena, či čo? Já jsem na stíče. Aha.
Čapio, bohužel probíhá DDoS, já tu komunikujem, víš, ještě přitom, takže pokud spíš se na pokec, tak vítaj, já ti budu odpovědat, ale ne, úplně vždy. Pokusím se, není tě se bojí, nic tu. Takzvané, žádnou přísahu ti tu nedám, že ti odpovím vždycky na 100% do pár chvíl. Dneska má být akce okolo 19, ale jak bude takéto, vieš, obeně problému, tak asi nie bude, no. Tyhle, a to asi představ, že my máme mať kolem 19 akcí a to z tohle se děje. Asi nebude. To mě připomíná jako posledně, jak to bylo. Jo. A to je vždycky, když se prostě sejde hodně lidí, tak ty, co mají drona, tak tam je někdo, kdo závidí asi a vždycky to začne skazovat. Asi jo. Denny, já jsem nevěděl, že chodíte s MS-kom, alebo co to bylo, no, že jste? To bylo můj přítel. Jo, takhle, no tak vám blahopleju. Děkuji, děkuji. Jo, já vlastně nejsem na vysláčce. No, nejste, ani nikdo. No vidíte, vy si najdete přítel a já nikoho si nehledám, nikoho nechci, nikoho nepotřebuji. Chcete někdo něco na poplání? Ne, děkujem. Já bych, vy jste z Vůlčka? No já jsem z UV. Z UV? Tak, no. Pojďte, než to uteče. No jasné, no. To asi něco dá, já už. Ten, kdo si schoval auto, ne? Jo. Kto potřebuje, tak já ho hodím na gáž. My ne, tvoji kolegové, jo? Jo. Minutku. Board to board? Asi tak. Máte mouchu na ní. Děkuju, jo. Z toho, jak mi smrdí etera. Nic, prostě DDoS, no. Co chceš? Někdo závidí, víš. Jo, no, psa mi probudil na autě. To je správnej klučina. Jo, po 60. Kto po tebe od vás, nastupte si, povedzte si, já vám tu tam zlobím taxika vejného. Já se spolu vlastní taxík. Tak jo. Tři lidé si zaparkujou auto, než někam jdou, no. Právě. Ty mi kojí zmizil taxík, tak možná půjdeňka pro taxíka. No jo, no. Keď přijde, tak ho klidně hodím, není problém. Ako vidíte, já nemám problém, proto vám mobím to až vejného taxíka. Kto potřebuje, kto chce, zadarmo, kamkoliv, není problém. To je biznismen, co? Jak je to? Co to je? To je ISIS? Jo, to je Lvov. To je jebka. Taky zaponuklo, podle mě. Co já? To chceš dát ty plavčici? Ne, ona chtěla zavést
jenom na pláž, si zabohl kliče ve vodě, tak jsem to byl otevřít. Kecáš, Wolfe, tam něco je, že? No, určitě, vole. Vypadá mi jako, že by tam trandiaky, vole, nebo zadky. Nic tam nebylo. Otevřel jsem jí káru a jel jsem do piče. Tady tím ukradnutým... Robím taxík, pokud já po tebe tě. Přesně, pokud někdo potřebuje na tahovku. I tato to robí dobrovolný taxík za dámo. To je šikulka. Trápička. Chytrá pička nebo to? Opče. Opička. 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 Vypadá to, no. Že za tím jo, veď, držíme. Za tím jo. Chce tě hodit někam? Ne, dobrý, děkuju, pro mě už jede kolegyně. Děkuju. Jo, díky moc. Jaký den třeba v neděli? A ne, ti jdem, hotovo. Kdo po tebe taxík, jsem tu dispozici. Já nevím. Kam to bude? No se nic, jo. Na otovku, na otovku. Na otovku, dobrá. Zadámo. Kamkoliv, kam si pojete, takže na stanici, na stanici. Mně se páči. Na XS a taxi služba k dispozici. Ne, neotravují tele. Najchlejšia, najjácnějšia. Tyhle. Já bych se radši prošel. S taxíkem, takže radši bych šel pěšky, nešel s tebou. Tak to počkaj, tak to si musím vybavit. Pojď. Ne. Vítele, nech tomu, nebo nám něco ještě prodat. Můžete. Můžete. Ale si zmáčkne ho, ať nám ještě něco prodá. A můžete mi to prodat? Jo, jo, je otevřeno, myslím. Myslím, že i dozadu je otevřeno. Jo, taky. Tam nikdo není vevnitř. Taky převleču. Až tam nebudou ženský teda. Ty myč to má nejlepší, ty bych se převlíkal nemusí. Já myslím, že jemu to ani nejde. To škoda, ale bych chtěl třeba vidět jinou srst na něm. Zkoušel jsem se obarvit to. Jde to. Na Kutána, když to ještě naháněli policisti. A nic. Tak jsem se přebarvil na orangutana a pak je nepoznal. Kolego. Aha, dobře. Měl jsem našel nějakou plechovku na ní. Kdyby se prostě vrátit se od toho to. Jo. Ej, den se zapotím jedna přestane. Ne, já se neprotahuju. Tak. Dozadu do toto. Jo. Jo. Akože úvod. Uvěř, kdo si vyťahol na oťahovka? Že co? Kdo si vyťahol na oťahovka, to je uvěř. No to auto, no. Čo? No, auto jsem se vytáhl na oťahovce a bylo tady to. Aha, tak počkejte, já to zkusím otiahnuť.
chlapi se tady prostě mrdá, vole. Mrdá na nás, prostě, město, prostě, na nás. Prostě ženský jsou priorita, že jo, to je jasný. Tak samozřejmě, však nás si obžeráte. Mhm, ale že my taky umíme být sexy, kdybychom měli nějaké sexy oblečení, ne tady ty přiteplené teplaky. Já si myslím, že jste sexy v trenkách, tak to je všechno. Teď máme všichni stejně od Větnamců. Vůbec tomu nerozumíte, a za druhý, když skupina ženská, tak už pokonečná. No, tak se podívej, ona chodí v adidaskách, já, v číňankách, vole, za $2, vole. Tam máte pánsky pěkný. Pánsky, víš, že, víš, kam jsou ty pánsky. Chlap má nosit pumy. A hotovo. Jako ufrflaný chlap, to je bože dopustěně. Je, ale já jsem takový playboy, sekač a já potřebuji taky mít hezké oblečení. Já si myslím, že by vám to přišlo najvět v trenkách. Tak je máme všichni stejný, ty se taky nedají měnit. Jo. No tak to ani nám. Vždycky máme tady ty hlavně, hodně za babku. Hlavně, že jsou čisté. A hlavně ani tričko s Pikachuem nemám. Aha. Hm. S Bulbasaurem nic, ani ledvinku z 90. nic prostě. Ty vole, taková ta retro, ta červená úplně taková, no. Já takový problémy, to bych chtěl mít teda. Já se bůstit, že vám to. Já bych chtěl tu ledvinku, aby právě byl podívej, ten pupek. Podívejte se, ty Mik má furt holou prdel a jak je spokojen. Jo. To je nejlepší. Chodí si, jdeš na větráčka. Halta, Borisku. To že nemůžu taky úplně do noha, ty vole, kivík větra, pelikána. Ty ho vytrašajte. Nic, budeme muset, Wolfino budeme muset ty vole to, jako, být na to oblečení, to nejde tady to. No. Jen tomu nerozumějí vůbec. Vůbec. Jako to samé čepice, víš co, nosím furt dvě čepky do kolečka, protože nemám žádnou dozadu, že, pořádnou. Nejsou oni tam, já jsem tam taky koukal. No. Nic, budeme to muset prohebat. Ako si si dal do těch plaky, mno to ani nejde, a co? Počkám si na ten kontejner, jak přijede tady ten trajekt, vole. A než to projde celnici, tak to vyberem. Přesně. A jenom my to budeme mít, ale. Jenom my dva. Jenom my dva. Všichni ostatní drží hubu, nechcou se k nám připojit k tomu protestu, vole, tak ať se tady pak chodí, vole, v těch ošupených, vole, košilích, vole, které mělo 20 dětí, vole, na sobě a on se pak na sebe dá, protože to ani nezapne, jak to mám malé. Ale tuhle košili už mám kurva dlouho. No a však právě proto, to jde vidět na tobě, že? No, finál. Jsi vyrostl s ní trošku, že? Ano. Ty máš zase krámy? Ne. Jo. Wolfa krámy, tak dobrý, no. Cítíme se s Norvíkem být podvedení. Oštízený jsem. Oštízený, ano. To pojebanej, když to řeknu normálně. Jo, tak, mhm, jako na ostro, na suto. No, tak si to pojďme kompenzovat na ten výlet. Víš, to není řešení problém. Ale je, rozchodit se dá všechno. No, rozchodit se dá i jiné věci. No, co ta opice tam? No to je normální ten hráč, jakože. Já musím do obchodu si koupit nějaké hadry na to. Někdo lpí opici, no. Já si ještě musím skočit do banky. Receptu. Mu světí ty vole ten nápis. Tam není vidno normálné cesta. Jo, no. Čeve, to je zajímavý, on měl oranžový majak a houkal. Kdo? No, ona takzvané víš, jako vysia moc. Jo, kde? No, akože u něj. Já bych som mal něco s tím spravil, ale nemůžu. Já, ty bys si mal jít doktorovi, lebo máš něco s hrdlom. Já? Jo. A co? Robíš... Jo, to robím normálně, víš, takzvané. Jo. Já to robím těž. No. Protekce takzvaně, teda co? A jo, presně. No, hlavně, že nás buzerujou za to, když to pojistilo. No. Nebuzerujou, protože s tím nejezdíme. No jo, no. Ještě jsem nikoho neviděl jiného v tom. Já jezdím ve svým, protože aha, tam vím, že mě nechytěj. Vy máte strašně pěkný ten baglík. A ten jediný baťušek, co se dá, no a Mičko, to jediný baťušek, co se dá použít, tam jiný není. Tam jiný není, no. No. Tam jiný není, no. My máme tam také, že bychom nejradši asi tento, no, ale taky není. Baby šak tu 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 tu
Máme tam žraloka a nějakou... Ano, ale tento jsem myslel, ten konkrétně, co mají oni řeči. Máme tam takový dětský hodně. A to je Hello Kitty, ten bych chtěl taky, jako vyhořel. Tady je aut, ty brďo. No, ale Leonovi přijela žena. No, právě že tam, my jsme našli aj jakože přímo u Uvu, jakoby ten oblek. Oblek? No, nebo jakože to, věci, aj ksotovka a všecko. Super. Ale jakože ne tady, jakože tady ne, jakože... Je tak, jakoby v zahraničí, no. Že na skladě, no, ne? Ano. Hlavičkou. No, by to mohlo skladnit, no. Já jsem to právě kdysi jakoby psal, no, ale... Ale flusli na nás do ksichtu normálně, flusanec. No úplně, úplně. E, prdlej, to se musím dělat celý šatník znovu, takže až se bude dělat celý šatník... Tak jdu do toho bude... já, ale... No, ne, tak to bude nerozumí. Ta možnost do toho, no. To tak to už nebude pak jedno, ten úvod. Já zdravím. No to je pravda, no. No to jako jo, ale co bys to neudělal pro ostatní třeba, že? Jo. Tak záleží, že to budou chtít, že jo, taky. No tak. Ty vole, Halku, přetetuj se. Má to samý tetování, co já, ty vole. Akorát na jo. Něm to tak nevyniká, jak je tmavší. Omáčka už vykupuje. Jo, pojď sem, že něco na... Tu máš proti Jasové, jo? Tak pojď se mnou. Ne, jo, víš, srandu. Já ještě k tomu doktory pomůžu. Já to mě první. Bacha. Ne, neměl. Ještě to k doktore, tak. Stojím při tobě. No, chápu. Co jsem si sadnout? Já to měl první, protože jsem víš? To měl předtím. Já to měl ještě předtím. Já bych teďka něco řekl, to by bylo moc. Ale je dobrý, že VIP hosta budeme navejvat, ne? Až bylo by to moc bílý. A kdo je VIP host? No si jo. Ty stojí na lavici, že jo? Suzana. Dobrý den, chtěla jsem zatancovat na tom, na stole. Já mám bohužel, já mám zákazníka, tak asi běžte jen... Aha. Čekáme ještě. My ještě čekáme. Dobré. V opinu ještě hotov, jen to má na deal. A co se vůbec děje? Jdeme na výlet. Jdeme na výlet. Jdeme na výlet. S námi doufám. Taká túra, no. Protistresová. Protistresová. To je pravda, na straně jsem dost. Nevím, jestli ti bude ta akce takzvaně. No, měla by být. Jo. Akce. To tam nemusí zaujímat. On mi chci vykrádání obchodu. Jo, tak. A tak, jo, i tohle dlužíš mi ještě vesty nějaký nebo co? Jo, určitě. Kde ty zbraně, ne? No. A pět baterek nebo co? Kecaj. Budeme mít trénink na vykrádání obchodu, protože některý kolegové jsou úplně dementi a neumějí jakoby se chovat při vykrádání obchodu. A víš, že vám to věřím, ale já to fakt tomu věřím. No bude, tak jakoby nemusíte tomu věřit. Jo, no. Hele, ano, to já ne, já. Rukojmí a občas co vyvádí ty policajti, to je extrém. Už to nejde drcnout do mě. Já jsem silno zamedikoval. Já silně meditujem, aby nám to tu vydržalo, víš? Silno udržujem. Koupil jsem vásky batoh, tak jestli tam... Můžem tam nahodit ještě jídlo, jestli. Jo. Já už mám. Nahodit ne. Já nemůžu být hladná totiž. Vždycky chladničku bereme s sebou. Mohl bych něco vzít, že? Já mám jídlo v trenkách, to mi stačí. Tak. Ale nechcete někdy to, nechcete udělat nějaký jakože to, jako trampovat? Normálně. Co to je trampovat? Jako stanovat a tak. To no. Jo. A čundr. No. Parky a tak no. Hliněný, ty ešusy. Ohnisko, opekačka, jo, to jsou věci, které milujem, no. To bys... To hned pojdem. Že musíš nechat jít dát se na ostatních hostoch. Musíš vždycky jedného hosta zobrat na nějakou aktivitu. Já si tady ještě ale skočím vyčurat do tebe. Pohodě. To promyslíme, hele, tu aktivitu na příští týden. A potřeba bych Týmíka asi mi na příští týden jako vzácní hostinou. No to nevím, či zase dáš, ale můžeš zkusit, no. Zkusíme to.
jiných určitě. Ak tak má zálohu, víš koho? Mrkmrk. Mrkmrk? Mhm. Jsi Itala, jo? Nebo? No, no, no. Itala, nevtírej se furt. Šmrkmrk. Za 5 vest a 5 baterek klidně. Tak to ne. Tak se zdávám toho. Jak zlata kovka. Mrkmrk. To je škoda. Co z něho nevymlátím ty vesty. No jakoby jsem to pustil, tak už tu nesom. Já vím, s těm srandu. Mám ten obchod nebo jak? Těm by mi byli. To je šalo za pár let, no. Tak tak. Jsem velký dva, tři. Ty mi už má dobrou recenzi. Až? Ty delítá po Twitteru, teďka. To je frér. Bylo jasný, že to bude fungovat nikoli líp než komukoli jinému, kdo už si říká taxikář. Přesně tak. Takže chce mít jeho čimpanze. Nejlepší, když se tě někdo zeptá, to je fakt opička. To mi chci věřit, že tady fakt sedíš opička. To je fakt opička, to jsou no, tak někdo zpítá. No, dneska tady pan v Ubu, pan manžel to, ty naši. Jo, to je fakt opička. No, no, no prý, já nevím, jestli to vidím dobře, prý, to je fakt opička, jakože to. Počkej, až uvidíš ještě, jak bude ze syna. No, tady, jo. Peres. Zdravím. Přejdou na těch těch. Peres. Ano. Co to máš pod očami? To je ještě hodně, když tady byl ještě zálo a něco se plánovalo, tak... On je Indian, víš, původom. On je Indian. Ne, já patřím do sekty. Rozumím. Do sekty. Ano, do sekty... No nic, já musím, majte se. Já vám k tomu něco řeknu. Do sekty, která podporuje... Fight power! Zdravím! Jo. Já jsem ještě nedosel čísielko. Pardon. Zajem, najděte. Jak to? Jak jsou? Tak jak to? Říká! Ty vole, vy tam nic není na aplikaci? Ale... Je to s náušnicema pěknýma. A kde? Kde to je na aplikaci? Já to tam nevidím. Poslal jsem ti to. Jo. Jo, děkujem. Jsem rady. Mě s ním, když jsem taky gang unit. Ne, kdybu tady, vole. A ty jo. Vlastně jsem tady jenom masku plil. Dobrý, každý bude mít u sebe si vesty, jo? Jenom tři vízne. Mám dvě, tak jo, jadu. Jsi se dal koupit, já jsem našel zbrojnici.
A dá, neprůstáhná vesta. Nevidím. Aha, tady. Jo, já si, dobrý, pane, za vám můžu si dát, prosím vás, jinou masku, mě to takzvané nesedí. A máte být tlustej. Já mám taky jenom, díky. Kdo žerete, ty vole, no dejte, ježišmarja, co já s váma. No jo, no, jdu si po peníze. Po peníze? Nemám u seba, no. Já vám dám. Na masku. Jo, pardon. Na masku, jo, no. Aha, vy jste to měl. Jo. Pardon. Tak paní Denny, poprosím do kapsičky. Já jenom se na chvilku zamyslím a hned jsem spoutaný. Jak bys to vyčkal? Tak to je blbý. Či si jako? Jde, no, ale má stovečku. 2, 5, 2, takzvané. 2, 5, 2. Číslo. Jo, takové. Vy to máte, já jsem jenom ještě dvě, kdyby jsem trafila. Já dírám číslo. Boj, brychle, ty vole. Píčneš to máš jenom sebe. Tak čo, Pepo, jak to vypadá? Před jejich barákem mají zaparkovaný nějaký auto, takže předpokládám, že tam jsou. A vidíš je někoho nebo ne? No, viděl jsem jenom auto, ještě to vemu z druhé strany a pouknu, pořádně. Vytrbíl ujede, že to je, já to chci. Jo. Ne, vidím tam jednu osobu minimálně. No dobrý, tak už to tam obsadíme. Vole. Capture the flag, píši. Tam bude více osob, ale jedna osoba je přímo venku na ulici. Tak stanu to. Tam se dostal asi 10 let, nebo tady vždycky nějak na něj nebudu. Tam je. Dobré, kolik já nejsem tady? Tady všichni? Tady pojedu na tom. Dobrý. Pepo, dělej pohybale na ty nohy, kurva. Nebo. Tak, všechno se zase kontroluji, tak dejte ruce nahoru, ruce nahoru. Dobrý. Ještě nemusíš dávat gati do hrubet, to půjde. A já nevím, proč ho mi nadnáš, já si nepojdu. Že chce někdo registrovat zbraň? Takže máte už sebe medkit. Já ani na sám nevím. Jak nevíte? No, já vám klidně dám, jestli ho chcete. Ne, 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 ty už nemáš mít co u sebe. No já nevím ani, jak se to ke mně dostalo. Dopoše, mě to nezajímá, dopoše hned. Jo, klidně. Tak já jsem právě vyprávám, musel jsem poslat do body, vole, do mámy. Jo, sorry. Sorry, ono to neobí, já se napiju, věš? Štěpáne, sorry. Já si obím oblečení a nečítám chat, sorry. Jinak napiju se, ďakujem. Já si to ještě předávám, nebojte. Máte už na to kde? To byla jediná, která mi seděla takzvaně. Jak za WW vážu. Ale jako, vypadáte v tom drsně. Ďakujem. Další štěpy, ty vole, další. Dobrý chmel vás mrzná, tam není nejde. Jo no. Jaký úchyl, vole, na ty gaskeny. Ale napijem se, takhle, samozřejmě. Dobrý den. Každý má kalhotky, ty vole, už jste půjde peďáci, vole. Já ne. Co mi vhodí? To rozdávaj, ona to je pro to, že nějaká léčebná metoda. Jo. Mám jenom odmrzeno. Já jsem je tady našel v čepíkárně. Co? Z takovýho důvodu nevím, jak se tam vzal.
Ne, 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 já to vidím, no má na Antu. Takzvané. Co máte za zbraň tam dole? To je moje soukromá. Chvůle, vás zabiju za tohle. Já jsem si musel domotat. Další tanga, ty vole, já to jebu. Dali, přestaňte to rozdávat tady. Já to mám ještě, já to mám ještě od doktorů. Za kolik prodáváte takové, po službě? Já neprodávám. Po cené, poličte, to je toto oný, večer. No, dobrý, posloucháte všichni? Jo. Ano, pane Zo. Ano, pane Zo. Dobré, v klidu zás, v klidu, jo. Takže, plány na sadovny. Kolik nás tu je? Pojďme se počítat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Sedí pošty? Ano. Já mám na 4 jenom. 2, 4, 13. Bylo tam 15, 11, tady 13, dementi. Jo, tak 2 já chybaj, ona. Dobré. Pojedeme, tady máme Košťáka, nevím, Pepu, co jmenuje? Magnus. Magnus, budete jedno auto, Miosaj, další, blablabla, bla, bla, další auto. Tady, jeden, dva, tři. Co mám helikopteru? Jo, jo, určitě. Budete. Jakože tady? Jo. Druhá. Ale co, tři a dva v jednom autě, jo. Že tu budu mít helikoptéru. No. Jo, aha, tak jo. A těch je, že jo, to? Šest a... Hodně, 10. 11. A kdo bude pilotovat, pane Zo, z nás, z tyho? No jo, my to máme na autopilota. Jo, takhle. Ale já potřebuji M4-ky. O, to je jednou, vole. No já mám pištok. Náboje máte? Ano. Ano. Do pistolky Mountainu a do karabiny 275. Asi skočím ještě teda pro nábylo do pistolky. Já mám 260, tak dobrý. Já mám 222. Já mám 913. To je debil. Plus ještě 12, který máme zbraní. To je zásoba, pane. Dobrý, o co půjde? Prostě přijedeme tam. Zbraně, maska, rozumíte, kukláci tady naběhli. Zabereme si jejich místečko na nějakou dobu. Prohledáme si jen určitým lidem vozidla. Toko, jde nám o Vůda. Toho rapera Regišáka a Juan Díaz. Jmenuje se Juan, Juan, nějak to tam má tak napsaný, jo? Jo. Těm čem prohledáme auta v garáži, když se nám povede, tak i ten jejich posraný baráček tam pojebeme. Jenom mohl bych poprosit o bandáže nějaký? Na co? No když mě tady jakoby mlátili duchové mezi tím. Aha. No, jo, budeme nabehávat do Hudu. Víte, co jim lítá na... Abo oni to volají z Gíčka zahrada. Víš, oni to volají z Gíčka zahrada, já to vám Hud. Blbý forek, nevazí. Suchej. Byl až tak suchej, že se normálně malem z něho udusil. Jo no. Já myslím, že za dobrých chyby tady začíná. Ty vole, dobrý! A nebo dáme auta po třech. To je jedno auto, druhé auto, třetí auto. To bych chtěla ještě jednoho. Dobré, já budu s nima v autě. Prostě nám bude helikoptera, bude dát info ze vzduchu. Nebudeme nějak jinak využívat. Takže čtyři auta, s tím, že... Soule. Tím, že jsou tam dvě příjezdové cesty, to víte, jak od benzínky, tak od Benin směrem. Tam prostě vjedou dvě auta. Další dvě auta, já nevím, buď zablokujou, prostě nějak tam najedeme normálně, jo. Tady máme prostě, někdo najede ze zadu, jak je ten, to baseballové hřiště, tou uličkou. Jedno auto od Benin, jedno auto od benzínky a čtvrté auto, jak kdyby, jak je. Benzínka, ale tam je ta ulička, tak do té uličky zajede. No, logicky, kde jsou uličky? Mezi domama, ne? No ale za ten jejich bytovku. No ano, tam bude jedno auto. Jo, takže
Jedno a helikopter vlastně bude nahoře. Dobrý. Myslím, že ještě někomu dám nějakou M4, ať máme, protože oni těch... No. Prošina má. Kdo umí dobře z vás sílet? O, já jsem všichni ten nejlepší sílci, vole, nic jich nevyhráli, vole. Já jsem chtěl já docela do blesty, jo. Já jsem bral na apartmanu Valoran. Dobré, Hanzovi... Hanzovi dám jednu... Jděte přes zbrojní si, Hanzi. Tak byste byl úplně na hovno. Jorosaj, vy ji nedostanete, vy tady můžete klidně odletět s těma rukama. Všechno to se pokoučí. No, zkusíme toho Magnuse, jděte taky ke zbrojníci. Sergio. Ono, Hošťák. Hošťák! Běžím. Teda. Dobrý. Jo, tak já nedostanu, no. Tak jim to zvládnou. Já mám pane Zaho. No. Kliku to, budu potřebovat tak nábojů, nevíte? Ty vole, pojďte všichni, já to seru, vole, tak jo. Ty vole, tak to bude uhled. Se ti jdeme dostat M-stylky. Dobre, ale dozady, kurva. Už si tady nebude ní dostat. Dozady. Kam jdete? Přede mě tam. Takže. Já to vypíkím. Jedna, protože vy můžete dlužit prachy, kolik vás ještě? To. Pak to zničíš ty M-ky, jo, pasina? Já? No, pak, kam to mám dát, vole? Nic je jedno. Dobrý, pojďte jen ke mně. Osobní ho tady. Nebouchejte do mě. Vole, zase tady budeme nahodit. Dobré, další. Další. O to se opírá. Dobré, další. Opíráš o hudu. Proti nám bambí. Mám manikem hodně dobrý. Další. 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 Děkujem, pane Zao. Tady to bude to sluší, dobrý. To mám baterku? Ne. Čeho hledal, ty. Já si tam velkou zbraní, ježiš. Ne, odchází tady říká. Je polikačka, ne? Nic tam? No tak. Děkuju. Jasaj, víš, že ti to stejně nezůstane ta karabina. Ale já si jdem ještě pro jednu vestu. Však on se tu karabinu zastřelil. To je Bandolina, jsme tu všichni? Ne, pan Plašina chybí. Já ho prásknu. On zmizel. Co je? Dobrý, to je můj port. Pane, jdu ho ven. Takže. Poslouchejte, máte všichni zbraně, to je sice pěkný, ale prostě držme toho, nejdeme tam střílet jako o chuligáni, jo? Teď jsme chuligáni, jsme zasahová jednotka momentální chvíli, oni corrections, jo, jdeme korektovat, korigovat barvy, ano. Tak, jak jsem říkal, následující plán jde o to, dobré, možná tam někdo bude, možná tam někdo nebude, uvidíme, jak to dopadne. Kdyby tam někdo nebyl, chvilku tam postojíme, zablokujeme si perimetr. Kdyby tam někdo dojel,
bereme, prohledáme, něco nelegálního, bereme. To nám od jména Wood, nebo to ne, Wood příjmení, Diaz a ten další, co se jmenuje? Prosím, Myško. O, ten debilní rapper, no ano. Myško. Mexiko, přeblíž, dělej, makej. Rich. Takým pádem může jít se mnou do vrtulníku, že jo? Jo, tak můžeš to jít do vrtulníku. Přeblíž, ale. Hodí nám takhle mňam. Tak. Když tam najedeme, uvidíme tam někoho, žveme, jo. Bez pohybu, samozřejmě žádný pohyb, ruce do vzduchu a tak dále, jo. Poušípadňáci kleknou a budeme poutat. Tak. O co vlastně jde, proč tam vlastně jdeme? Jedná se o to, že to je určitý gang zelený, který moc vytáhli špičky z těch jejich oných jeslí, co tam mají. A jdeme to trochu zredukovat. Jo? Udělali tady více než dost neplechy, mají za sebou dvě Pacific banky, mají tam pár drobných banek, obchodů, jestli se nepletu, hodně ujíždění tam mají. Je to většinou skupina, která vede nějakým přesilkám, selby po policii, jo, tak tam je těch důvodů docela dost. Tak, jelikož my jsme banda hoven, tak jdem ukázat taky, že dokážeme pár věcí a nejenom si schytávat hovna na hlavu. Samozřejmě, akce nemá být cílená tomu někoho, no vlastně má být cílená, že budem prostě. No to je jedno, ale nemá to nikomu tady po této akci doplní tolik sebevědomí, že oni budou po této akci pro vás jako hovna, to neexistuje, jo? Tomu to jako chápete, ne? Ano, pane Zoro. Jo, takže nebudeme co? Po té akci? Hovna, teda týna nebudeme pak zesměšňovat. Prostě je to jedna akce a jedeme bomby, ano? Tak, já mi ten život trošku těžší v tom Los Santos. Tak, plán následující, jak jsme řekli, budou 4 auta, pojedeme po 3. Ve vrtulníku bude Mexiko a Plošina, budou dávat nějaký info z Airu, posípaně Plošina může vysadit Mexika někde na stěse, posívat nějakou cover. Nebo přímo z helikoptery to můžete kropit, když něco pro mě bude. Tak, nebudeme šetřit, automaticky vytahujeme M4 a jsme na pozicích, jo? Chtělo by to nějakým stylem, aby každý viděl na každýho a aby jsme měli kdyby angle úplně všude, oči všude, dá se říct. Když uvidíte něco, hlásíte, jo? Hlásíme pozice, hlásíme, co se děje, jestli někdo silí, jestli má v ruce zbraň, jestli na vás někdo zve, co na vás zve a tak dále, jo? Nebudeme se na vysílace překřikovat, budeme fungovat organizovaně, když někdo mluví, ty držíš hubu, i když by to bylo nejdůležitější informace na světě. Kdyby ti umírala máma, vole, a potřebovala by léky za 50 korun. Tak držíš hubu, když někdo mluví. Tak, OK? Ano, pane Zao. Ano, pane Zao. Dobrý. Tak, myslím, že všechno víme, všechno známe, víme, proč tam jdeme, víme, za jakým důvodem tam jdeme, víme, co tam jdeme udělat, víme, jak to budeme k tomu přistupovat po té akci, víme, v čem tam jedeme, v jakým počtu tam jedeme a pozice taky znáte, ne, doufám. Všichni ten hudbu znáte. Kdo nezná, zvedne ruku. Dobrý, všichni ho znáte, čili obsadí pozice, cesty, příjezdové cesty, uličky, jo, prostě nikdo se tam nedostane. Kdyby někdo chtěl přijet, dejte mu dvě výstražné varování ústné, ne, že ho tam rozkropíte. Když neposlechne, můžete zahájit palbu, ale musíte to hlásit na tu vysílačku, ano, ta vysílačka teď bude váš kámoš, váš jak kdyby soulmate, prostě to, co vás uspokojí vždycky, když na to šáhnete. Ano, je to jak vibrátor, teď pro vás. Prostě něco se děje a ne to jdu ohlásit. Akce musí proběhnout bez problémů, hladně čistě, s nějakou nadsázkou, zábavou, a co to bavíme, jak oni, tak my jsme za ní. Budeme tlačit na pilu, uděláme to trošku jinak, jo? Uvidíme podle akcí, jak oni se zachovají. Dobrá, já poprosím tady Prošinu a Mexika, že by se nastartovali ten Black Hawk, co tam mají. To, ale tam máte dole, když tak. Jo, super, díky. Mexiko, vál. A já potřebuji to, že nemám nám půjde. Došli. Jo, dobrý, dámky. Paděla, máš to? Certifikát na lítání nebo ne? No ještě. Hele, ty helikoptery jsou ale na... Hele, ty helikoptery jsou úplně napíšu, ne, teďkom? Proč? No jak nemáš letečák, tak to s tebou úplně hází, ne?
nehází. No já jsem dneska letěl ze velikou tvrzenou, mě to se mnou házelo, jsem dělal nové spiny všude. To byla bouřka nějaká asi. No a? Já jsem dělal vrtulníky, ne, Mexiko, tím pádem asi. Ostatní pojďte za mnou. No tak ať jsem raději nevyskakovat, ne, kdyby náhod bylo potřeba. Bylo jejich 12 na zemi, to nemůžu vejít, nebo? Vezmeme jenom jeden, to stačí. Pojďte k rodině. Ty krásu. Božďák, ten má nármý svět. Tak, tady. Tady mám tady, kde máme tu? Tady! Tady? Tady! Ještě jeden tady do auta, pojďte. Tak já půjdu. Pojďte, pojďte. Tak máme, jo. Milo, no, jde. Kam jdeš? Pojď se mnou. Já jdu vedle tebe. Tak tady je auto, jo? Až to bude očkovaný. Máme tam hodně zrovnou. Cože? Až to bude očkovaný. Můžete ale do hodně velkého vzduchu a zkuste ještě dávat nějaké info. Dobré, všichni znáte, kde máte být, já si beru výjezd u pumpy, tu hlavní cestu. Já to musím vyhačkovat rychle. Dobré, zabitovkama, ale nebudete stát zabitovkama, ale vyjedete do té uličky a vystoupíte, budete tam držet pozici v té uličce, jo, malé. Pepa si to veme z té druhé uličky, ty víš, Pepo, jakou, jak je ta pumpa, blíže? A od další jednotka si to veme tu cestu od odveny. Pepo, já nevíš. Okrem toho oblečení, že jo? Počkejte, já vám tam, já vám to naflakám GPSky. Pepo, přijalvej, tak, Pepo, ty se postav, vy pojedete sem, tam budete držet, jo, pozici. Jo, to je něco. Tak, vy jdete kam? No, my nevíme, to je volný, jo. Dobrý. Aha, boosting. Vy pojedete tady. Boosting to, teďka asi nic. Potrovna teďka je boosting. Čerte, boosting, vole, to Bčko, pičko. Dobrý. Tak, a vy pojedete do uličky. Víš tak, my budeme potřebovat benzín. Pánové, dívejte se na, na GPS, jo. Vy, no, vy si najedete tady. Tam jenom a pojedete, někde můžete buď tady, anebo tady tam. Ale ten jejich barak je toto. Takže nejspíš asi tady. Máš kanister? Mám. Jo? Není plnej, ale vystačil by ti, myslím. Tak co, jsme ready? Jenom pane za oči, jeden mi dává kolik, mi osej mi dává kanister, aby to toho mě spoutal. Tou uličkou, že máme to tam rozhodně. Jsem byl vstačí klasikem. No, normálně těma uličkou, tou uličkou. Máš to tam zastavit. My pojedeme tady prostoru Berry Evans. My naše jednotka jede sem a vy zatáčíte sem a jedete sem. Počkej, já mám zaplnit. A jo, kurva, tady jste nebyl klič. Tak, poslouchejte, panové, vy tady ty dvě auta, tady to a tady to. Tady to auto jede do té uličky, víte kde? Vy jedete tou cestou od tebe, než vy víte, že? Tak, vy pojedete spolu. My, když tady vyjedeme, pojedete směr Beniz. My s Pepkem pojedeme směr downtown, jo? Až se budeme blížit, dáme si nějaký povel a najedeme tam, jo? Nikdo tam nebude najít hned. Bez majáku samozřejmě, až tam budeme najít, zapneme maják sirény, jo? No, někde tam u Beny z Hulišce, no. Prostě poblíž. Pojedeme za kolegama. Prostě až řeknu teď, že až řeknu, že najíždíme, tak až se tam prostě do dvou sekund v té ulici. No, pane Zoho, my pojedeme ze směru Uhu. No, ale vy musíte spolu tady ty dvě auta. Jo, takhle, tyhle dvě. Jo, tak za mnou, že auta. Dobrý, tak vy jedete spolu, já jdu s Pepkem. Pepko, ready? Yes, yes. Prosím, nás říká za jiný. Když tak, pojedeme směr Uhu, jo? Dobré, nějak se tam naskládáme, už vyjíždíme, Pepek jede za mnou, vyjedete k tomu Uhu, jo? Jo, rozumím. Až řeknu, teď a do dvou sekund tam jsme, jo? Máte nervy? No. Dáme, trošičku? Malinko? Já si to užívám, pohoda. Vem to kolem jízdu.
No, my sa musíme sa organizovať, ne? Tam nenajdneme tak, ne, pio? Musí to trošku vyzerať. Pojadný No Pixel Styron, ne? Jeden. Ideme ich vykropiť. No, ne, ideme vykropiť. Jeden pustenku užívá, žebrák, jeden piť porno. Pán Pepa, volá mi práve teď pan Juan Diaz, tak jenom... A proče? Nevím. Dobrý Pepo, jedem ale, jo? Jo. Dobrý, musím končit. Pepa, ten boosting dělají zelenáči, jo? Aha, kolik je? Nevím, ale volil mi pan Diaz kvůli právě tomu boostingu, že? Jak nečekané, vole, jak nečekané, že? A je v tom hudu někdo, nebo ne? To nevím. No, já se ptám plošiny. No, my nevíme, my jsme odletěli, tak nenajížili, že jo? Tam proletě, umeš tam proletě. No oni budu to až naschvál nepojedat do hudu, si myslím. To tady nějaký vozidla, no. Tak minimálně. Dobrý. Tak vy se už rozjete, jo? Jedeme. Mariáky, koci. To je jedno vozlo v oční ulice, ujíždívám. Dobré, ujíždí, nevadí. Jak nečekané, no. Dobré, prošacovat to tady. Někdo se mnou, tam je jednotka za mnou. Mají, vole, tady to mají, že? Tady mají ten barák. Jo. Dobré, našli jsme dveře, máme dveře. Potřebuji ke mně nikoho, spíš jedno člověka. Máme dvě vozidla, co jsou přímo pod náma na mostě, jsou nejspíš spolu, jo. Tak uzavří silnice, jo? No, na hlavní, u benzínky, jakoby. Tady Kobra, stupujeme do těch bytovek tady, jakoby, parálu. Můžeme se nějak dostat do té bytovky, nevíte? No kým to mají zamknuté, tak se tam nedostane ani Bůh. Podle mě to měl zamklý. S tým autem, co máte u té cesty, pojďte blíž tomu hudu, jo? Tady. Kam přímo do očí, v tom autě. A kde je? Na mostě tady, hnedka vedle hudu. Na mostě, u benzínky, jak kdyby směr Mainzbank Arena, jsou dvě vozidla. Vole. Ale jo, přijde jí. Štroba. Šozar. Někam do ulič. Dobré, v pohodě, my je takhle budeme proukovat, že tady jsme. V klidu, zůstajeme na pozici, jo? Rozumím. To je místní. Stroba? To byl nějaký hnědý auto, co přijelo z tý... No, oni tady teď budou jezdit, jo. Kde vám tam další auto teď aktuálně jezdí, tady tři vozidla. Přesunu. Já trošku přesunu to naše auto jakoby dál od vás. Jo. Ať máme zakrytou tu druhou část. Wow, jackpot! To se nasej. Tady v tom zeleném autě asi 1000
kusů těch... Oxy? Jak se tomu říká? No, těch píčovínek, co se prodávají u mechanika, že jo? Jo. K vám to zvolení vozilo jedno. Jo, ok. Jo, projíždí, projíždí tady. Tady projíždí jedno auto. Další. A druhý, druhý auto. Možná půjdu ze zadu. Jo, my tady krém. Já jsem medy, jakože. To je míst, třeba, podle nás. Však zůstaň tam, jel stoj. Benzínky. Jede se modrý Remus, nebo co to bylo? Projíždí, projíždí. A pokračoval Skrebenes. Stěhaj, stěhaj. Já se dostal na střechu. Potřebuji 10.32 a mám tady jednu ličku. Co to? Co to tam bylo, jak je? Co to tam bylo, jak je? U benzínky se něco schází. Vidím tam viac vozidiel, takzvané. Před tím chodem. Se jdeme si tý auty, kdo se na to přehodí. Jo. Pozor, auto vám tam vyjíždí, nevím, či je to místní, či někdo. Máme tady Hamra. Tady Hamra, aha. Hamra. Vidím, vidím. Na pokolech. Čtyři kola minus, minimálně tři. Přidejte po dávkách, ať ty náboje vydrží. Rozumím. Pepe, my krejeme tu zadní uličku, zatím mají jejich barákama, zatím tady nikdo nejde. Jak mohl tam jsme na střeše. Oni využijí jako informace podle mě z bodycamu. A tohle by se malo ještit jako s nejvyšší mocou podle mě. Lebo oni na nemají jako vědět odkiaľ. Akože. Já si myslím, že teď umřereme víc než dost. Pane Zale, já si myslím, že využijí jako informace z bodycamu takzvaně někoho. Jak jdete dolů? Helikoptera! Black Dog down, Black Hawk down. Aha. Oni vás zostrejí? Píčo, kurva. Jako jste plošina. Jako dobrý. No plošina jenom jedno zelené vozidlo, směr mi ven karabina. Sem. Jo. Zidlo, jede za uličky, za barákama. Za barákama, Hammer zase zelený. A je to zelený. Pojď tam. Stroba, stroba. Bacha, dávajte si bacha na ty strechy, jak tam fakt někdo leze. Ne, my máme taky pár lidí na střeše, že? Super, máme dobrý, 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 super. Já dostal na střechu tady z těch, na té druhé straně. Paši nám můžeš odtáhnout ten Black Hawk? Čenou. Můžeš odtáhnout? Ten Hammer projel směr Benis. Otáhnem to potom. Hammer projel směr Benis. Zabavili se tady poměrně hodně těch surovin, skla a takové ty věci. Nějakému Mateo Brown vozidlo bylo otáhnuto, měl to vozidlo i ten Miško Desante. Vozidlo to najíždí. To je kolega. Jo, dobrý. To vyvadí, ale je to kolega. Zadní
ostatní uličky, za ní uličky červená kára. Sorry. Nějaká možnost se dostat tam k tím do toho interiéru debilního, nebo ne? Jediné na vyšší moc asi, no. Cože? Na vyšší moc jediné. Oni to mají zamčený, že se tam nedostanem. Brákem by to mělo jít, ne? No zkuste, no. A ten někdo sperhák? Negativně. Tady vzadu uličky za brákem má. Já mám 5 sperháků, jestli to je pane Zau. Někdo to kráčí, běje tričko. Máte ho tam, Grove Street. Tam před vámi kolego, přímo. Otáčí a beží naspět. Nevím, či je to místní, alebo... Ne, místní. Ok. To je jak to vypadá? Zatím čisto. Dětská prdítka. To vám jdeme z druhé strany na střechu, ať máme krytý v obě strany střechu. Jo. To jsou ke Károvi. Máme tady vozidla z mé strany. Pane, naježdí sem. Amarak! Holtovi, házím Holtovi. Dobré, suspect down. Neeee, musí tady. Na tom Hamlovi se nepřestane z kraje, jo? Abo ho dne vydrží a takzvané. Jo, vevnitř, jo, jsou tady pod Hamrem. Teď pozor, někdo teď hodil Molotov. Slyšel jsem jenom jak... O, a zel ten Jaguar. Odejte s tím hamrem někdo, ať můžeme vzít. Kde jsou? Já s tím odjedu, jak se tě. Dobré, budou najíždět, dávejte si bacha. Jo. Vole! Využijem toho hamra, ne? Káru. A další osoba se blíží, nevím, či je to místní, alebo... Ale je to místní. Já bych jsem otěhl jako ten Black Hawk, nech vidíme na druhou stranu, takzvaně. Koksoťa. To je akce, pivo, čo? Už nemôžeš nadávať, že tu len jazdím a patrolujem, ty vole. Tu sa fucking vystiel a fucking zoo. To je jeba, to je úlet, prostě pozri na tu mapu. To je veře celý PD zbo. Insta někdo najede a je prostě down. Ktokoľvek. No pojďte si, najízdejte. Dobrý, no nevím, oni asi už nevymyslí. Asi ne, no. Já se kde se dostal tomu zdravíčko. Jedno vozidlo parkuje trošku tak divné, tak možno...
jsem vozidlo. Bacha, pozor, pozor, MSK. Dobrý, jdeme pryč, vole, je tady dement. Rozumím. Jedeme pryč. Samozřejmě začali prohrávat, tak hned si začali stěžovat. No, je to tak, jedem. No, jo, no, postupovat. No, no. Je to tak. Hlavně, já si myslím, že jako by nemali ani vědět o té akci takzvané. Dobré, odjíždějte a všichni budou v bezpečí, jo, nějak. Naberte hlavně Mexika, co tam je dole. Vzali jste ho někdo? Já tam... Je tam u něj doktor, čeká tam kolega u něj ještě. A my tady čekáme taky poblíž. My ho nabereme, pojďme. Koho ti to připomíná, Pio? Já jsem s tím vrtulníkem, než tak mi to vám. Koho ti to připomíná, povídej, prhanej. Mám akorát místo, akorát pro Mexika. Povídej, povídej, prehánej, takzvané. Nemám mi, že jabka. Tím necháme aspoň na ploma. Tak kdo většinou brací, když mu nevyjde akce? Kdo brací, že mu nevyjde akce? Já nevím, kto brecí. Já jsem nikdy nebrecal, že mi dáčo nevyšlo. Alebo aspoň o tom nevím. Kto, počkej, kto brecí? Co se děje? Chtěli vyjednávat, ale to možná udělat jinak, než že se do nás najde. Aha, ta zbraň jakože čo? Mám zbraň, no, a co? Ale ten druhý. Dobrý, pědu. Jsem v klidu, já jsem tam jenom, co se děje, že tady jste. Kurva, co to máte na sobě do prdele? Tak nevím kto. Taková akce, ale bohužel už no, jak jsem říkal. Někdo blečí, no. Ale není. Druhej. Tak nevím, kdo pí, jo. Jabko. Tady teda taky nebydlím, jo, ale když mi neřeknete, co se stalo, tak... No nic se nestalo, tak ne. Jo, jo. Nestalo se to. Nebudeme se rozčilovat, Roši. Tak, tak. Nebudeme se rozčilovat. Tak to, jak to vypadá? Jo, tak nasadí. No víš. Vypadá to tak zvaně jakoby, že my se stahujeme a oni najednou začnou sem najíždět. Jako kdyby se nechcelo. Měli navštívit jednu mou přítelkyni. Tam se nic neděje. Jenom, tam se sekla helikoptéra, no. Myslíte, že si ho můžu rozebrat? Ne, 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 ne. Dobré. Hej chlapci. No. Dobrý, můžeme vodit, že máte i plošinu? Mexika máme. A tam plošina? No, jsem v autě. Jo, tak jdem. A pak tu helikopteru by musel nějak speciálně odtáhnout, nejde to. Ten vrtulník? Oni tam nechají, to se jde. Maximálně to jenom rozeberou. Oni si to rozeberou, postaví si z toho židle třeba. Čekáčku na trávu. Ako z toho vetelníka by si mohli postavit nový drón, asi myslím. Teda novou záhradu. Co dělají za střešek jenom? No ano. Jako začátek dobrý, jako. To jsem si nestěžoval. Jsem čekal, jako, že bude něco dobrýho, velkýho, ale... Možná, no. Jo. Jo. Tak mě spadá z toho hra. Hra si povedá, já v tomto nejedu. Jabko si sraže na všetko, prosím tě. U jabka to není nic normálně, víš, nic výjimočné. Teda Jabko by mohl být nominovaný na práč roku, teda sťažovač roku.
Stazovat, chápeš? Mac. Alebo uplakánek. Nič na jedinom čase na tejto akcii, že nemají ako vedieť, vieš, že dačo vôbec takéto je. Podľa mňa to zametí z bodycamu. A tak to ne, už sa neoprímneš. A ja to fakt ešte nechcú. Ak si chcú metiť, tak nech si metia. Není to fail proti nám, ale tak... Jo, pardon, ja som mal kód 0 takzvané, no. Chcú všechny M4-ky ako? Ja vám už idem dávať. Nemôžu za to. Jeden náboj, co to tady tady zkoušíš? Ruce na horu. A to bude mnohem lepší, mám ho mám si učička, no. Tak, dobře. Ká? A to mi připomněl tady ten týpek, co tam dojel teďkom. Přílej, či... No Deli, pojďte, já vím, že to nechcete dát, ale čup, čup, čup. Ne, já se... Po, ty vole, utrni mu nějakej tento oný, vole. Kapesník. Aha, blesk! Co je značno, Deli? Nějak pomalinku vám to jde? Do to řek. Pikovná, dobrý, super. Další. Nic další jako, mohlo to být dalej dobrý no, ty vole, jdeme seré. Vodní mám fotky. Já vám, že to potíme tak. Musíme si udělat potom tu fotku společnou. Uděláme si fotku, jo, a Mexiko. Dáme to na Twitter. Dáme to na Twitter, že jsme uražení, tak jsme se oblekli. Založili jsme polo militární policii. Ty vole, že já to neudělal včera, fakt. Já jsem mražený o jenom o víkend, že? Můžete nechat jeden náboj na památku? Můžete. Co to máš, ty vole? Tak ty vate. Urzoris. Tak dává si. Mexiko převlece do zeleného, ty vole, nebuď vole, jak tady červené káčatko. Černé spíš. No tak jak být originál. No, originál. Vypadá, že nějaký plavečak. Že s Virem za 3 roky, že jo, má. On si to může dovolit. Ale úplně si nemyslím, že mi dali všichni tu M4, ale. Pane, že jo. Nech se páči. 6 za 3 dny. I'm self-made. Závislák. Na lobby prostě. Jo. Mám jenom 9 M4, kde jsou ostatní? Já jich nemám městí, bro. Nechtěl bych? Já jsem vám ju dal. Kdo mi ještě dluží M4? Všichni mají být to, že jo? Normálně v obě. No ale já jsem jí dostal 9. Kolik nás je to na akci? Dostali. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125,
Jedna chybí teda. Joe Schmidt nebyl na akci. Já jsem byl. Byl. Jo, tak Jacek nebyl. Já jsem nebyl. Tak je za tebou. Jsi nebyl, ale... Nebyl, říkal, že nebyl, než je debil. Jsem vám vlátil ty plachy, pany. Denny. No. Jo, děkuji, děkuji. Je ten impostor, kurva. Ale sekne vám to taky. Bude nějak, to bude kachna, to bude kachna. Kde je ta kachna? Já jsem to povedal, Denny. To budeš ty. Počkej. 14. Megustastu. Já jsem se toho kozal rádio? Ne. 15 minus 10, kdo ještě nebyl na akci? Nech mě. Počkej, 2, 4, 6, 8, 10, 11. 13, ne? Nás bylo na akci. Jo. Čiže, on je tady ještě schovaný. Jo. 2, 4. Tak já znám. Jsem tady ještě mi vestu. Dobrý, dobrý, tak to... situaci. Tak to řekni tady, ne, ty vole. Situace jsme v Odíjeli. Co se stalo? Já bych chtěl lice si najem štěš určitě jim mám, no. Tak jestli bys mi jít tak si dobrý. Pane Zau, taky mám takzvané bodycam. Prosím, prosím. Tak dobrý, tak když si vypadl na špitovi, tak pokračuj. Já bych začal kopat. Já jsem schopný jí pomohli tomu, kolik mě jste už těchto dostal. Asi jedna chybí. Teoreticky. No, prakticky ne. Jsi jel do toho, do auta rovnou. Pace, Hanzi. No. Citrone, drž hubu, počkej. Už je po akci, už jsme to... Prohrálo, dopadlo to na hodně. Jak si spočítat, kolik nástrojů je? 2, 3, 4, 5, 6... Počkej, Pepo, volám s Citronem. 9, 10, 11, 12. Takže 14 minus 4, 10. No. No, takže jedna chybí. To nic. No a kdo jí teda nehrál? Přijď, děláme uražení. Tak jména, ale kdo tady chybí, že jo? A ty víš, vole, kdo byl předtím a kdo ne? Jo jo, já jsem to... Takzvané bodycam si pozrač. Kde je Nikolas? Tady, kde? Kde je Nikolas, kde? Jo jo. No já jsem dával, neboj. Čau. Kde? Já už nevidím za nápis na... jo. Já ne nad tím. Dobrý. Tak už je Citron, že jsme uražený. Už je Citron to ví? Tak bude, jo, tak, bude uražený s náma. Čak se s ním tady bolo. Bude uražený s náma. Jo, prej se to najume, jestli ho a přijde a bude dělat uraženýho. Jedna prostě fakt chybí, ne? No tak... To je ten, který bude dávat ty zbraní jako... Hmm. Bude dávat. Ale... Jo, nechci si snad prasknout, ale... Ale minus za, že jo? Proč tady jste prý za? No... Jo, 14 minus 4 M-ky. Aha. 13, ty se zem, 13. Ty seš kdo? Zelené oči. Where is my fucking host? No, no, dobrý. Where is my fucking M4? Všichni helmu dolů. A masku, že jo? A masku to... a braille. A po, já můžu mít braille, já jsem to poznal. Taky poznáte. Všichni, dolů. Co to pak nevidí? Musím dělat jednoduchou tu reformu, kdo tady není. Já jsem tady, nech mě bej. Mrez! To je! Tady je. Poteď se. Proč? Jak už jsem to zaudával, ty debil? Ne, tady to. Však jsem to Mexiko. Jo, dobrý. Máš tu M4. Ale, tak vole. Já jsem myslel. Ty jsi nevrátil, Pepo. Jasný. Hanzi, vypadni rovnou tam. Mio, saj, táhni. Nebo počkej, já to budu dělat postupně. Platky. Tak nás všechny prostě prohledej postupně, že jo? Ano. Rukou prodáš, to pustí ven. Dali, utíkejte tam. Jdu kam. Tam, za mě. Ale já jsem už taky ho dostal. Pošťa, teda pošťa. Joe Smith, taky tam, kakao, kikej. Steve, nepočítá. Kurva, kurva. Perez, tam. To byla... Kam? Za mě. Jo. Miosaj. Miosaj, za mě. Kurva, počkej, odpoutávám. No tak odpoutávaj. Pardon, do tobě. Já musím na chupu mimo. Hans, za mě. Pošťák za mě. Pošťák za tebe. Nikolas taky za mě. Jo, takhle. Méďa za mě. Pepa za mě. Zau za mě, že jo. Tak, Magnus, utíkej. Jo, to se zblíčuje na okce tady. Ty vole, tak teď mi to ale nevychází. Tak někdo jí máte fakt na sebe. Jde se přepočítat.
A nebo to někdo toho, že jo? Odletěl. To no, taky dost možný. Je to možný. Kolik nás, počkej, kolik nás je tu teď? Tak nás tady tu tady spočítaj. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11, 11. Ale nepočítej mě ani Mexika. Aha, ani tak 1, 2, 3, 4, 5. A ještě v zasadačke, ne? Oni odjíždí někdo do zasadačky. Jsme zpátky už tady. Ne, oni byli ještě, nešli do toho, předu. Šel zálo a ještě někdo tam byl. Ale to je letec. To byl letec. Teda plošina. Tady vidíš, jak je to pořád. Já se fotím, ty vole. Ty vole, ještě Hans tam šel. A kde byl v Black Hawku? Jste tam byli, dva. Tam byl. Jo, Hans. Tam byl ten, je Mexiko a Lepo ten. Za no, čo za Mexiko. Plošina, Plošina dával? Teda plošina. Ale plošina jí má normálně. Plošina má normálně, no. Takže tam jsou dva, aby... Nech ti mě říkat, ale máte tu bordel. No veď. Ne, Seržál, kurvíte to. Jo, prosím, ještě. Tak já to dělám. Takže, 2, 4, 6, 8, tam jsou 2, 10. Takže někdo máte tu karabinu tím pádem ale u sebe. No já fakt ne, já jsem udával za ohví. To já pan Pepa a někdo to ještě prohledá, ať to podsejpe. Jo. Tak. A abych udělal tak, že jste stoupnem všichni. Ke zdi, že? Všichni ke zdi. Všichni ruce. Parkanky. Máme holé ruce. Jo. Holé v ruce? A ten... Mexiko! Ty můžeš vlastně dávat celou sboru pokuty. Kolik mu napaříš, když mu ji u něho najdem? Anzi, taky ke zdi. 20. 20 tisíc. To zní pěkně. Takže kdo jí má u sebe 20 litrů pokuta, chlapi? Ach, ještě ji nemám. Všichni nehodili to už do třiny? A můžu. Můžeme i v koši. No, koukal někdo do koše. Počkej. Váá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 á
Pepos? Ne, ne. Košík je 10. Jakých je 10, ty píču tam? Ty vole, tak proč ale říkal Hanzo, že jich je vole 9 do prdele? Nebudu počkat, to tam někdo dal do koše. Tak OK, tím pádem. Nesrát. Tak packy dolů. Tak, ale nevadí, můj koš a vypadněte. Počkej Pepo, tak vás toho prohledej, jestli někdo bude mít drogy, tak mi rovno dej do kapsičky. Spíš náboje, jestli u sebe někdo bude mít. Jo, náboje. Ale drogy beru taky. Teda ne, náboje. Že beru, ale... Náboje budou za 10. Jak ty náboje ke mně? Ale hej, jenom do karabiny, že? No však protože, říkám všechny. Protože ty někdo bude muset mít u sebe, ale koše nejsou. Já jsem mi dával toto. Já jsem zálohy, si možno zálohy si nechal, no. To jo, ale tak jestli to někdo házal do toho koše, tak tím pádem by měl mít u sebe, že? To je logické. Já mám jenom jeden u sebe, to jsem povolil, že nechat tady nachovat. Jenom pro jistotu... No to taky budeš mít jenom za 1000, že jo, to je jasný. Jenom za 1000, no to je jasný. Jo, co? Pak už sebe nemá, no, takže dobrý. Tak a teď si můžu jít hrát s ču... Nie, no. Nemůžem. Proto nový počítá. Ne, já jsem vlastně uražený. To taky a za druhý nemůžem. Teď jsem uražený, teď jsem uražený. Ale za druhý nemůžem, jo, koukni se po svý levici. Nemůžem. No, no to... Jo. Počkej, tak už já. Počkej, Pepo, podívej se mi do očí. Ne. Podívej se mi do očí z prvního pohlídku, jo. Koukáš? Jseš ready? Jo. Počkej, kurva, moment. No. Upír. Tak a ty mi řekni, jak se to všechno to, že taky dělá, já si budu chodit úplně celý den takhle stejně. Kdo jste se rozhodli, kdo má tvojem stisku? Kdo v koši? Pepa na pana záv, v koši jich je 10, takže někdo musel jednu karabinu prostě hodit do koše. Jo, takže ani takhle se vám nedá věřit prostě. Ten je u něj nastavený, ale to se rady. Zazídím, teda. Když si budeme si hrát na takové lidi, tak fajn. A nepřehlídl se někdo náhodou? Nevím. Nevím, no. A v kaši jich je 10, no. My jeho sají ku podivu nemá, takže dobrý. Byly čtyři auta poče a dva ve vrtulníku jí měli 100%, to neřeším, to máte vy, ale každý v autě jí měl. Mimo výjimku jsem já a Pepa, čili... A Padilo?
Padělá byl ještě. Ale to je vrtulník. Kurva! Vrtulníka. Pardon! Do toho kečat. Takže. 9 minus 2, kdo to řekne, má jedničku. A 7. Spadně pomalu, čiž to pomalý. Máte jedničku. Počkejte. 7 lidí. Fuck to fuck. No, bo už se někdo odratěj, takzvané. Mám 10 a bylo 7 lidí, kterým jsem... Hmm. Ne, 10 jich bylo. 10 jich bylo. Když byly 4 auta... Jo, dobrý, já jsem kokot. To je 12. Dobrý, v klidu. 12 minus 2, 10. 10. 10. Dobrý. 10. Chybí nějaká, nebo? Ne, ne, ne. Dobrý. Ale jak si zmizne z toho, vole, tam to mě pojebu do zití, vás mě 100% za ovo šuka. Já si to budu včerej děli desáhru, maximální ovo šuka. To je nabídka. To je dobrá nabídka. Co? Ej, pojď tak. No já je radši vezmu a dáme do hajzu, jako bych chtěl. Jo, prosím, prosím. A náboje do toho jsou kde? To mám já u sebe, to já tam tež vybliju. Já chci ještě. Jo, dám, určitě. Mám jenom 300. Dám 230 volt. Ale měl jsem 500, chápeš to na začátku. Dobrý, všichni se převlečte, jestli chce někdo nějaké náboje někam, tak přijďte. Ty fotky. Fotečku, a jo, fotku. Pojďme ještě dělat fotku. Jdem dělat tak vyjosa, utěkej fotku. A kde uděláme fotku? Na zbrojnici ne. A nebo tady ne? To máme meetingovce. No to ano. Jo. Co to je obecně, jo. Mějosaj, utěkej se převlec. Jo, běžím. Pak budu škemrat. Pošťáku, jako pojď udělat, jak jsi udělal to, že jsi měl ty ručky. Já nemůžu, do křížů. To jsme dali, to je moje místo. A, pardon. Kop dvojka, že jo? Kop dvojka, drž kluk, chceš? To budeme mít rovně, takže to je dobrý. Hendry. Já tě fakt vyhodím od té policie, vole už. Prosím, děkujem. Nevím, někdo to vyfoťte takhle. Tak jo. Topnu dozadu. Deštnička. Cože brečíme. Počkejte, úsměl! A všichni se oblečeme do černýho, ty vole. Tak, vyfotěné. Vyfotěné, jo? A ještě z druhé strany. A jak to vypadá, ukažte to, pošlete to. Tak já to posuvám, počkejte, ještě z druhé strany teda. Přijme to prostě. Dejte sekundu ještě. Tak. Je to chair. Tak, ale dobrý. Ale chtělo by to do prostřed stolu normálně napsat VR kraj. Hmm. Dobrý, tak já to jdu poslat na aplikaci, vydošte. Počkejte, já tam ještě něco dám. Tak jo. Na Twitter, na Twitter. Ne, na náš, nejdřív na náš, jo. No jasno, no. Nevím, jak to vypadá. A potom na napíšeme si tam posluchami pak na Twitter, jo. A pak budu škemrat. A co budeš škemrat, Mejosa? Erik. Tak ti rovnou říkám, že ti to neprojde. Ty jedno. Jsi škemrat. Já budu škemrat. Jo, dobrý, tak ještě raz. To zní nádherně. Tak, dobrý, mám to. Parádiček. Dobrý, já to pošlete, jak to vypadá. Jo, jo. Sakra, znovu nástroj. Okay.
Ještě poslední pokus. Máte to tam, pane Zao. Úplně posledná fotka. Já tak my jsme potřebovali přítomnost lékaře? Pane Zao, máte to potom tam, posledná fotka. Jo, vy když asi bedíte, tak nemusíte mluvit. Creeps? Kás, to si creepoval. Musím maknout. To si creepo ukáž, to pilas. Vcený zásahovky ukáž. Čekajte, už... Jo, dobře se to klifol. Jo, děkujem pivo. Dobrý klipecek. Dobrý. Pozor, nevidím, kurva. Jo, pardon. A viděli jste tu fotku, či ještě ne? Jo, jo, pěkný, pěkný. Jo. Ano, předtím ta fotka, co jsou fotky, mi nevyšla, no, takzvané. A ta to už jo. Pane Zao, koukněte se jenom na Twitter, tam teď přistává, někdo pěstuje to, trap. Ale víme, že to je. Vem toho ven. Jo. Jo, prej to je na Kaju. Jo, jinak pozri na to. Máme fotku moju. To je moja fotka. No to mrdám. Je? Však se vás přijel, ale já jsem dostal dobré. We are crying. Kto to postal? Kto postal tu moju fotku na Twitter? Já, však jsem to říkal, že to tam postal. Jo, děkujem, ale... Jste mohli, já jsem jako nepočul, já jsem jako ještě upravoval takzvané. Tak vadí, tak to fičí. Ale je to pekný, sedí to. A ta fotka ze zvoje taky hezka. Jo. Jacek, Boščák, někdo nahoru.
Jiru, to mám, Jiru. To prte, to, řešte. My už jedem vozem. Já ten prdě, já jsem tam vrtu. Budeš pít výšky. Tam jdeš tak do chce, jo? Já se zavolám ještě. Přijdem, pane Pavarotti, slyším. Viděl jsi poslednou fotku na Twitteru? Neviděl, já tady jsem jezdil v traktoru na pláži. Jo takhle, pozri si to. Tam je. Uvidíš. Nechaj se překvapit, takzvané. Jo, já nemůžu teď ale do toho. No jo, já ti slyším hovo, nech můžeš. Jo, jo, dobře, zatím. Zatím. Počkej, mě zaujíma jeho akce. Proč to dávají na to? Na... na Twitter? Co to dáme na Twitteru? Bylo se pochválí, ne? Vidíte po nich v tom spoště, jak Kenzo je s tím tu trávu. Běží tady tři lidi, běžíme s mým jako spolu. Po tobě tě 10.32? Pozitivní, pozitivní. Já gují. Jenom kde byla ta tráva. Tráva je u toho baraku, hnedka za vzadu nad bazenem. Ano, letím tam, obalu, tam budu. Aha, tahle přeprava tady při hradu, běží se nechlpou. Jsem furt ale absolutně u jakýho baráku. Jak to zaparkovaný auta? Jedna akce za druhou, pivo. No máme, dobře jsem to pomenoval dneska jsi stream, velká akce. Doslova. Já mám to meru na tom na spošaku teď, tam traktu. Já jsem tady u sanitky, u toho baráku a nevím kam. No prej někde tam by to mělo být. Ještě tak já důvěra. Jinak co bavíš na custom sireny, co mám? Pachatel momentálně běží jiným směrem, do pošáku. K bazénu. Bazén. Dík. To máme. Neuvává to jinak vám uši? Tak to je povedat, jak vám to uvává trošičku ušička. Jo. A odkrojíte to tady, jo? Jo. Tak jo, Pepa, převážím jednoho suspekta. Pepku, já nevím, proč má to odpojil, víš, takzvané. Ale ďakujem za upozornění. Kolik jich bylo? 3, 1 je zadržený. Okej. Já jen pro jistotu. Lebo... ono to docela zve, ono se to nezdá, zve to, no.
Koho jsme přímo u té trávy? Já vám je pohlídám CPZ nebo toho jenom. Máme to nafocený, teď to jdem asi sklidit. Je, kde jste? My jsme... Moment. Kolem přehrady. Pinewood Hills, jak je ten lake takovej. Je hodně moc trávy, hodně. Počkejte na mě, že to nesklížejte. 4. No tady na zemi už jedna rostlina sežená, tak si ji mám u sebe. Slyší? Negaty, jo? Slyšel střelbu. No, omylem. To byla na narkotika. Nemůže fotit. Už tak přijem? Pan tady u sebe toho má ještě tu nůž sušenýho, jo? Tak... A on to nechám tady... A ty jo, keby si viděl dát co na streamu klíč, jo? Já vím, že tam odozva co to 3 sekundy, ale kdyby si já dačo viděl, tak furt je to lepší než nepovedať. Ako ja neviem, ako to chceš prehľadať, Pepku. Je to ako veľká oblast. Jenom projeď, že ja som nikoho neuvidím. No ja sa to snažím projízať, či náhodou neuvidím. Ale vypnem majáky, nech ma nevidí aspoň. Ale by si asi utekl. Asi jo, no. Ale máme jedno. Dva vrátka nadpadní. To znáke přehradě jste. Zrům, zatím. Ako jsou vy? Vodní nádraží. Pinewood Hills a tady takovej lake, to nebo lake, tam je prostě jakový... No, co to je? Ta vilová čtvrť tam. No ano, přesně tam. U někoho v baráku? Na zahradě. Za barákem. Je povolení? Negativní, poslal to na Twitter a všichni jsem... Nebo Pepe se pozval tak. Pozval, řekl jsem vědu. Já jsem to taky teprve vyjel, tam už byli to další. Kto prvý na to reagoval, je skoro dobrá otázka. Ty, ne? Hm? Tak
mission drop. Aby no, tak si můžeme obít asi co chceme. Akce táto je taká, že asi ukončená. Rodino si, barte to. Ještě ři. To jako zaparte to, že jo, lobby. Jo, tak jo, tak to jdem zapálit. Mají to, že na Twitteru jsem někdo. Aj, ale co to není? A nevím, kde to vydají. Nic, pan v CPZC je na straně, že? Jak? To by nebylo. Ale protože... Tak je nasranej, já už tam jedu. A pojďte taky, já to my jedem taky tady. Co s tím autem? Potáhnout, klidně to zabavte ty věci a do koše. Zrazně máme fotku s těmi M-kami, to by mohlo být husté, no. Jo. To je halus, vole. Mm. Já se ničeho nedoval, já prostě vysílím z auta. Zvám vám, doktor, ještě vám prepálkujem high speed, nech to neblokuje aspoň. A prijatel po vás vrtulník dokonca. A máte luxus, pane Zao. A pekný vrtulník dostají medici. Pekný vrtulník. Dobrý den. Co se tady stalo? No, pan trošku vyletěl z auta, no. Slyšíte mě? Jo. Tak, hluboký nádech, jo. Uděláme dýchání z úst do úst. Vůbec ne? Dýchání z úst do úst. Zase rýmolej, zase to má to na uděláme to takzvaně na Spidermana. Chcete pomoct nebo ne? Tak nádech. Ne? 3, 2, 1. Máte moc krásný vlásky. Líbí se mi ta modrá barva. Pojď, vstávejte. Vstávejte, hrdino.
musíte zachraňovat svět. Tak, jak je vám? Ne. Tak to je dobře. Taky jste mi zlepšil den. Ještě jsem pusu od policajta nedostala. Děkuju. Dezimpakti, hned vole. Jo, dík za ho. Zkusím zavolat. Pochybuji, že mi to zvedne. Ano? No já bychom potom zase mechanika, zase nikdo. No já jsem na výletě. No viděl jsem takzvané na Twitteru. No, tak nemáš se dohodnout nějakého jiného mechanika do Benis, prosím. A odkud, já tu nikoho nemám. Aha, tak... No. Si asi zajedu do párta, no, ďakujem, no. No, není zač. Inak videli ste tú fotku na Twitteru, na SU? Jo, videla som, no. Co na to pravíte? Riedný záťah. Jo, we are crying, dobrá akce. Jo. Dobre, no. Tak ja, ďakujem, zatím. Nič, ale asi zajedu do páta si to opraviť, koľko je? 20-30, o to stíham. Ako zajedu do páta tam späť a pôjdu, no asi. Tak to vyjde. Zavám to nemu, že či tam je aspoň niekde. To nie. Jo. No, ale to asi není mechanika, ale mohl jsem se ho opýtat, jakože. O. Čavelo, nemáš nějaký kontakt na mechanika, jako Paletu, alebo v Brný, jsem já potom upravit a... Jakoby mám tady jednoho člověka, no. Jo, proč? Koho? Moriska. Jo, a je v Paletu? Není. Aha. No, aby jsem potom opravu, víš? A to ne tam už asi není, co? Ne, já jsem už zkusil volat, proto vám tebe, že nemáš nějak na někoho kontakt. No, tak jako jediný z Beakers, kdo tady ještě jakoby je ve městě, tak je Moris, no a Moris je s náma tady v bazénu. Jo, takhle. Taky je na té akcičky, jo, co paní Emička.
No tak nic, nebudeme vás rušit, no tak si to opravím zajtra, no hold. Hele, tak třeba kluci v Bene, jestli nejsou. Nejsou! Já jsem vál emičké. Já jsem vál předtím ještě emičké, že či tam nemůže někoho zavolat. Ona, nikdo to není, bohužel. No, tak nic, no tak musí zítra, no. Jedině zítra, no. Tak děkujem, no. Jo, promiň, no. Nedá se. Za to ti nepovím, ošejfo. Ne, hovím si srandu. Hovím si srandu. Doufám. Jo, ještě se nevíš, že ti to vůbec bude. No, jako já si myslím, jak tak na to koukám, tak to asi nebude vůbec. No, jako zatím se furt ješi MBUčko a to se vůbec nejde doješit, jakože. No, právě, no. No nic, no, tak... Mě to mrzí, no, nedá se nic, tak zítra jako za klukama přejedeš. No, zítra jediné. No nic, tak děkujem, můžete si party, nevím, si to kde jste, nezajímá ma to. Asi. Já to dneska zapíchnu a půjdu chlapkat asi. Jo, dobré, tak krásný spaní, paní. Jo, děkujem, zatím. Jo, dobré, zatím, čoko. Jo, kurovský a boosting. No, já musím letět takzvané, tak si to tu užitě. Ačkový boosting. No dobré, komu dáme hostík? Pivo, máš někoho vybraného? Či by som to mal někomu dát náhodné? Fabi, ten jste streamuje? Jo, ty musíš AFK, tak nič no. A pivo je AFK asi, takže nás posem prostě a hod. Posem vás ku tomuto zase. Lomitko late. A vy, pozdravujte ho. Já to fakt dneska píchám takhle. A uvidíme se, a tak, zítra.